Dobrý večer. V televizních novinách se podíváme na velký skandál policie. Jeden z policistů z Nového Města pod Smrkem totiž ztratil samopal. Stalo se to v době, kdy v mateřské škole dětem přednášel, co práce v uniformě obnáší. Hlídky pak začaly zbraň okamžitě hledat. A jak to dopadlo, to se dozvíte za 4 minuty. Začínáme o 7:30. A začínáme velkým skandálem a ostudou policistů z Nového Města pod Smrkem. Během přednášky pro děti ze školky se jim totiž ztratil samopal vzor 61 Škorpion. Vše se odehrálo včera dopoledne v obci Dolní Řasnice na Frýdlansku. I přesto, že pak policisté obklíčili celou vesnici a kontrolovali každé auto, samopal se nenašel. Lobista Ivo Rittig strávil dnešní noc v cele předběžného zadržení a ještě o víkendu by měl soud rozhodnout o vazbě pro něj i dalších 9 obviněných. Ivo Rittig je v tuto chvíli obviněn z praní špinavých peněz v souvislosti s tunelováním firmy Oleo Chemical. Možné ale je, že vyšetřování souvisí s dalšími ještě mnohem závažnějšími případy. Český prezident Miloš Zeman pronesl další kontroverzní výrok. Na konferenci pořádané blízkým přítelem ruského prezidenta totiž rusky prohlásil, že ukrajinský konflikt je něco jako chřipka. Zároveň vyzval ke zrušení protiruských sankcí. Jeho výroku si všimla i zahraniční média. Petr Kramný se tento týden ukázal po delší době na veřejnosti a byl k nepoznání. Eskorta ho z ostravské vazební věznice převezla k soudu, kde se opět rozhodovalo o tom, zda po dobu vyšetřování smrti jeho manželky a dcery v Egyptě ve vazbě zůstane. Je tam už dlouhých 8 měsíců. Podívejte se, jak vypadá jeho normální den. Reportáž televizních novin o malé dívence z Klatovska, které někdo ukradl speciální kočárek, vás viditelně zasáhla. Rodičům Teresky se totiž ozvala spousta lidí a všichni rádi pomohli. Tereska se proto už teď může těšit na nový kočárek a bude údajně červený a s houkačkou. Možná jste si toho také všimli. Obědy v restauracích nás stojí opět více peněz. Za poslední rok jsou ceny vyšší asi o 4 koruny. Cena průměrného menu se pohybuje kolem 89 korun. Nejdráž je podle očekávání v Praze, ale také v Karlovarském kraji. Naopak nejlevněji se najíte v restauracích na Vysočině. Nejméně jednoho turistu zabil nečekaný výbuch sopky Ontake na japonském ostrově Honšu. Dalších asi 30 lidí je vážně poraněno a 7 se jich navíc stále pohřešuje. Teď se podíváme do obce Cerekvičky na Jihlavsku, kde se jel známý Fichtl Cup. Desítky jezdců nasedly i na 60 let staré stroje a rozhodně je nešetřili. K vidění byly i skoky dlouhé několik metrů. Řidiče pod vlivem drog včera honili policisté u Bělé pod Bezdězem. Po muži, který jel v ukradené Oktávii, stříleli, ale zastavil ho až náraz do sloupu. Policisté pak zjistili, že má zákaz řízení. Pachatel skončil v nemocnici a podobný případ se stal také na severní Moravě.